Dobrý den, tak tady jste vy. A vysoko nad námi jsou Vysočany. Čeká mne autíčko Aero 30. Sním se i hned dám na prohlídku Vysočan. 4-hektarový romantický park pod Viní na březích říčky Rokytky. Přírodou osvěžení musíme zase dále za industriálem. Slavným vysočanským značkám patřila vedle ČKD, Odkolek, Avia, Aero, ještě také Auto Praga. A my se teď podíváme vzhůru do svahu s výhledem na Prahu. Jako brilliant ve zdejší rezidenční čelence skví se již od roku 1933 elegantní a nepodajná vila Miroslava Hajna. Vy odsud můžete rozloučit se s námi s vysoce výjimečnými Vysočany.